najevo dám, že už mnoho dní na nám chodím zásadně jen k vám. Prostě nakloním se k ní a řeknu při placení paní pokladní. Na večerním osvětlení poté při něco odní jste jako zjevení, jako anděl sám. S láskou sleduji i mutlé vrsty potají, jak hladně nahoru a dolů vám po klávesnici běhají. Jak ty prsty jemně berou síť, víc děrábe na klaví. 12:20 to je, 13:30 to já do, hodím pánu na papír a zítra vám půjde se dám. A najednou blik a tma a zhaslo světlo, zrovna když si dá řeč na úrovni. Blik a tma a zhaslo světlo, pod mě jsme všichni rovni. A ten hlas, co říkal, přijďte zas, hystericky začal ječet na nás. Všichni jak zůstanou stát na svých místech, co je za tím vrchem, tam musí něco být.